Jak charakterizovat Jurku Petru? Jurka je velká osobnost a to si myslím, že nejenom Kyjovska až Dánska, ale vůbec celé Moravy folklorní. Co on umí, to snad ani neznám takového zpěváka, který zpívá trihlase perfektně, bez pomoci sám jí zaspívá. Muzikant, který ovládá několik nástrojů a umí různé žánry. No a především je to výborný člověk, veselý kamarád, říkám bratr. No a co jsem s tím zažil, to kdyby měl tady vykládat, tak to by byl na ne jeden celovečerní film, ale několik filmů. Jurko, buď hodně zdravý a rozdávaj tu radost, kterou nám rozdáváš. Tož vítaj.